si ho tady zakopal! Ne, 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 to nám ho někdo ve škole právě dneska ukradl! To se odvodila, to já vím, jak váží, já si ho zvážím! No, to můžeš! Panečku, už jsem moc spalý. A ty půjdeš se mnou. Adama, kamioni, to je prýma. Dušičku jedu, jedu dušičku. Doba bude plazí ryby. No to máme, kde bude plazí ryby. Jo, počkej. Děti trošku půjčte. Necháme ho. Vyskáčeme se. Ježiš, nebude. No. Aha. Pozor, děti, nekůste, nebo vám vypadají všechny zuby. Jak budete kouřit, tak budete být. Já přeměl jsem tu bulku, pustí taky. No, přeměl kouř. Já jako homu šarika, já. Já radosti dostaním kalidle. Tepak. Co budeme dít za plavat holky, co? Budeme plavat. Děti, děti budeme plavat, nebo nepůjde letos? Já tak půjdu. Já tam skočím. Ačku, já tam skočím. Martínek pojď dovolit se mnou.
Martinku, pojď, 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 Naučil? Ne. Come here, come here.